Pane trenére, 6 zápasů, 6 výher, 18 bodů. Co to pro vás osobně znamená? Něco, co jsem si nedokázal představit před rozehráním skupiny konferenční ligy, je to naprosto skvělý sportovní úspěch Viktorie Plzeň a velká zásluha hráčů a diváků. V celé skupině jsme obdrželi jenom jednu branku. Co se k tomu dá říct? No tak je to pozoruhodné. My někdy máme trošku problémy v lize, již poslední dobou se zlepšilo s defenzivní precizní činností, tam mám někdy výhrady, ale v této soutěži se nám to velice dobře dařilo, být kompaktní dozadu a velice důslední. Jestli to bylo třeba tím kouzlem toho poháru, nedokážu říct, jo, a věřím tomu, že si to přineseme, tuhletu kompaktibilitu obrané fáze i do ligy, kde to může být ještě lepší. V těch posledních dvou zápasech došlo i k tomu začlenění mladších hráčů. Co byste řekl k jejich výkonům, ať je to Honza Paluska, Viktor Bajer a další? Klub má v nich obrovský potenciál, talenty, prostě oni to zvládli, oni prostě prokázali v 18 letech výkonnost, která je akceptovatelná na evropské úrovni, tak co k tomu víc dodat, skvělý. Abychom pořád jenom nechválili, po prvním poločase to bylo 0-0, přestože těch šancí tam bylo mraky, tak nebudete kluky i s tímto směrem trošku kárat? Tak je to fotbal. Od začátku velmi dobrý herní výkon, nátlakový fotbal, dobrý pohyb, kromě tam jedné šance Astany, která tam trefila břevno. Od začátku jsme hráli velice, velice solidně ve smyslu našich požadavků. A jediným tím deficitem bylo proměňování šancí, ty prostě tam byly na 3 góly, takže minimálně, takže to samozřejmě bylo mínus toho, té finální fáze. Pane trenére, ještě jednou gratuluju a děkuju za rozhovor. Děkuju taky, děkuji.